Je to týdeník magazínu Kuň a databáze ikuň.cz. Zdravíme všechny naše posluchače, ať již ve stájích, domovech či na cestě, a přinášíme novinky 3. listopadového týdne. Od mikrofonu vás vítá Zdena Motyginová. Takový malý pozdrav pro radost dnes letí do jižních Čech, a to inženýrce Antonii Pelarové. Bývalá generální sekretářka České jezdecké federace je sice Pražačka, ale na chalupě vždy tráví celé léto. Česká Doňa Pilar, jak bývá po prezidentce Mezinárodní jezdecké federace přezdívána, pracovala na pozici generální sekretářky téměř čtvrt století. Měla jsem tu čest pod ní pár let na Strahově pracovat, takže nemůžu být příliš objektivní, ale vzpomínám na to období velmi ráda. Tenkrát měla ČF rozpočet asi tak 5 milionů, paní inženýrka byla v práci ráno v 7 a končili jsme nejdříve v 5, ale spíš v 6 nebo v 7. Někdy zašla do práce i v sobotu. Vzpomínám, jak jí bavilo sledovat tenkrát velmi prestižní chovatelské závody Kritéria mladých koní. Takzvaná KMK vlastně vymyslel její manžel Honza. Bývalý ředitel zemědělské sekce ministerstva zemědělství a později ředitel zemského hřebčince Písku by se právě dnes, v neděli 22. listopadu, dožil 72 let. I na tohoto dlouholetého člena skokové komise ČF bychom rádi vzpomněli. Co mimo jiné stálo v obsáhlé gratulaci k jeho 70. narozeninám, kterou za přátele sepsala inženýrka Lucie Starostová? Jako jeden z mála si zaslouží být označen hypologem, i když v poslední době toto prestižní označení poněkud zlidovělo. Nebo více než 30 let velmi kultivovaně a odborně komentoval jezdecké závody, ceny československého filmu, ceny televize a další CSIO. Teď se preferují spíš pouťoví vyvolávači. Nebo velký dík mu patří za zařazení hřebce Quinamzona do plemenitby. A dále? Staromilci v dobrém slova smyslu obdivovali a cenili jeho odvahu a snahu při záchraně linie Předsvit, s přibývající dobou se však zdá být marná. Rubrika ze společnosti. I 3. listopadový týden začal smutnou vzpomínkou, tentokrát na veterinárního lékaře Luďka Radovského. Jeho jméno nemusí být známé pro všechny, což je škoda, neboť tento bývalý jezdec všestrannosti byl dokonce s Islandem zařazen do přípravy na olympijské hry v Mnichově. Dnes v době sociálních sítí by byl díky tomu téměř národním hrdinou. Doktor Radovský se závodní kariérou skončil v roce 1974 a poté pracoval jako národní rozhodčí se specializací pro skoky a všestrannost. Tento týden slavili také další rozhodčí, magistr Jaroslav Sedláček, skoková rozhodčí a zpracovatelka výsledků Jana Formandlová nebo mezinárodní drezurní rozhodčí Simona Fialová. Gratulace letí skokovým jezdcům Ondřeji Zvárovi, Darině Hochmanové nebo Klárce Hlaváčkové, ovšem čampaňské se otevíralo též v rodině drezurního trenéra Jana Bubna staršího i mistryně České republiky Romany Jeníkové, čím pak jí asi manžel Ivan a syn David překvapil. Popřát bychom chtěli také etoložce Jitce Bartošové a těšíme se, že ji někdy vyspovídáme. Zatím jí moc děkujeme za odborný příspěvek tématu zavádění koní do startovacích boxů v našem magazínu Kůň. Jihem Čech jsme začali a echt jeho Čechem tuto rubriku končíme. Oblíbený oblastní sekretář a rozhodčí Antonín Husák totiž měl narozeniny ve čtvrtek. Takže všem přejeme hodně energie a zdraví do dalších let. Krátké chovatelské zastavení. Na sociálních sítích vzbudil zájem příspěvek veterinárního lékaře, jezdce a chovatele Víta Holého pod názvem Technika skoku Quo Vadis. Požádali jsme tedy doktora Holého o malý rozhovor. Pane doktore, myslíte si, že je dnes ještě důležitá klasická technika skoku u sportovních koní? Jak vlastně taková klasická technika vypadá a proč je tedy tak důležitá?
Domnívám se, že ve většině sportů jsou již dneska počítačem zpracované simulace a metodiky, jak má daný pohyb a výkon vypadat, aby se s co nejmenší námahou dosáhlo co největšího výsledku. Potažmo tedy, aby se bez poškození zdraví dosáhlo optimálního největšího výsledku. Takto vznikl podobně i empirický model ideálního provedení skoku u koně kdysi. A je potřeba si připomenout určitě více než 50 let staré zásady jezdecké výcvikové škály ve Warendorfu v pořadí kmich srovnání, takt uvolnění přilnutí, kmich srovnání podsazení. Ono to všechno s tím souvisí. Nedá se posuzovat jednotlivé tělesné partie bez soustažnosti k celému koni. Takže proto si myslím, že klasická skoková technika s použitím všech částí těla, včetně krku, hřbetu, předních, zadních noh, je tak důležitá. Většina koní už je ve dvou, ve třech letech schopná překonávat výšky i 150 cm, což je úroveň těžkých parkourů. Ale naším cílem je, aby po provedeném základním výcviku a naučení se nosit jezdce na zádech toto ty koně bez poškození zdraví byly schopny dělat dlouhá léta, třeba i do 20 let. Při tom zkoumání a posuzování samozřejmě vycházím ze zkušeností vlastních, ale také ze zkušeností světových hypologů a velice zajímavý podklad pro to dává kniha německého veterinárního lékaře doktora Hošmana, který je hlavním veterinářem ve Warendorf. A jmenuje se Kdyby koně uměli křičet. Vyšlo to u nás v nakladatelství Brázda taky. A tam velice pěkně popisuje, proč je strašně důležité udržet tento způsob pohybu a i tento způsob skoku. Možná, že by stálo za to kousek z této knihy ocitovat, co myslíte? Projezdce se stala cílem jejich zábavy ve volném čase, účast na závodech a koně. Jsou prostředkem k dosažení tohoto cíle. Vlastní úkol jezdce výcvik koně se dostává do pozadí. Následkem toho je stále více koní nemocných, protože jsou špatně zatěžováni, nemají za sebou dostatečný základní výcvik. A proto i v Německu neustále roste počet veterinářů a klinik specializovaných na koně. Závodní úspěchy jsou na účet koní a jsou draze vykoupené jejich zdravím. A to si myslím, že to velice pěkně charakterizuje, protože jestli upřednostňujeme, já nevím, bezchybné překonání parkouru, aniž bychom se dívali na to, jestli to je fyziologicky správně udělané pro toho koně a jestli nenamáhá jednostranně některé části svého organismu, tak potom se dostáváme do začarovaného kruhu a neřešitelného problému. Myslím, že základní nedostatek dnešní doby je prostě vzdělání. Kdyby byli jezdci a trenéři odpovídajícně vzdělaní v anatomii, ve fyziologii, ať už statické nebo dynamické, tak si myslím, že by k těmhle otázkám vlastně ani nemohlo dojít. Jo. A smutnou skutečností je, zkuste se i na velkých závodech třeba zeptat jezdců a trenérů, jaký je základní trias koně, úplně ty nejzákladnější věci, jo. Tep, dech, teplota. Budete překvapená, kolik chybných odpovědí dostanete. Takže při nesprávné technice skoku mohou vznikat různé zdravotní problémy, například kissing spine? Při prohnutém hřbetu se přibližují samozřejmě trnové výběžky hřbetních obratlů k sobě a dochází k jejich poškozování. Takže nejlepší léčba takzvaného kissing spine je uvolněný dobře pracující úň,
kde hřbetní svalovina dostatečně chrání celou páteř proti jejímu poškození. Takže znalost obecná, že kostra dospívá a celý ten pohybový aparát a celý organismus v 6. až v 7. roce věku samozřejmě přesně určuje, kdy můžeme koně maximálně zatížit. A teď se vrátím trošku do historie, kdy rád srovnal práci s koňmi v armádě kolem roku 1900 a práce s koňmi dnes. Tam je totiž krásná ukázka. Kdysi v armádě remontní kůň v podstatě ještě neměl žádnou velkou cenu. Ale, jak píše plukovník Bruno Jakš ve své knize Jezdec a kůň, nevycvičený a špatně připravený kůň není vojínu ve válce toliko nepotřebným, ale přímo životu nebezpečným. To znamená, ti vojáci věděli, že jakákoliv chyba a nepřesnost v základním výcviku první dva roky se vrátí ve válce smrtí vojáka. A cenu měl až ten opravdu vycvičený kůň, který naopak měl dlouhá léta sloužit v armádě, pokud možno bez jakékoliv újmy. V dnešní době, co vidíme? Ve dvou, ve třech letech se předháníme na kérunzích, jestli tam kůň skočí 150 a jestli zatáhne ty nohy po elektrickém vývoji ještě víc nebo míň. Pak máme nějaké soutěže mladých koní, kde jsme oslňováni tím, když jim praskají klouby a nadskakují metr nadskok. No ale už nikdo nesleduje, jestli ty koně od 7 let vydrží ve sportu 10 let, anebo rok, nebo vůbec. Jo? Prostě ten biznis se odehrává naopak u těch mladých koní. 2, 3, 4 let, i když vidíme davové šílenství v Hanovru, Kerung, koně, drezurní dvouleté za mnoha milionové ceny. Nikdo o nich ještě nic neví, jenom to, že zamávali nohama na měkkém podkladě nebo tvrdém. Jo. A tam se to velmi cení. No ale potom, co s nimi dál, s těmi koni? A máme tu cvalový skok do dostihu. Ať chceme nebo nechceme, dostihy jsou nejznámější variantou koňského sportu. A protože v sobotu skončila česká dostihová sezóna, podíváme se krátce i do chuchle. Poslední dostihový den se vydařil mladému žokeji Adamu Florianovi, když hned v prvním dostihu odpoledne zvítězil v sedle Lokomotiv a trenér Greg Vroblevský tak dostal pěkný dárek narozeninám. Ve druhém dostihu zase Adam potěšil svoji maminku a trenérku v jedné osobě, inženýrku Helenu Voršilkovou, když pro ní získal v Čechách narozenou Iris 2. místo. No a do třetice se mu dařilo také v klasickém St. Ledger, kde obsadil 2. místo. V sedle hřebce Côte Jardin ho získal pro trenéra Jiřího Chaloupku. Do stihu se účastnilo pouze 7 koní a s přehledem zvítězila favoritka Vivienne Wells s Alexandrem Píčem. Adame, můžeš nám v krátkosti říct, jakou jsi měl letošní sezónu? Za tuhle sezónu bylo to teda slabší, ale tak ono i s tím koronavirem, tak to byla ta sezóna taková celkově chudší, takže to bylo trošku neobvyklý, ale jinak si myslím, že se mi hodně jako povedla ta sezóna. Nazbíral jsem i úspěchy na evropském poháru jockeyů. Jezdil jsem letos poprvý derby a bych to hodnotil taková úspěšnější sezóna. A konkrétně ten včerejšek třeba? Konkrétně včerejšek, tak s tím jsem spokojený. Myslím, že se mi to hodně, že se to podařilo. Jsem se teda hodně soustředil spíš na ten St. Ledger a tam se povedlo krásný 2. místo, s čím jsem počítal. A s tím jsem spokojený, že jsem mi vyhrál jednou to s dvouletým. Takže bych to hodnotil jako úspěšný. Pak se zeptám, kam se ještě na dostihy chystáš letos? Letos už nikam, už sezóna tady skončila, ani jsem to ani nepočítal s tím, že se odeběhne ten St. Ledger. A takže to bylo akorát takový
A jinak už nikam se nechystám, už zazimuju a počkám se na příští rok zase. Můžu se tě teda zeptat, jestli jsi se setkal za tento rok s koněm, kterého jsi třeba oblíbil, nebo který se ti velmi dobře jezdil? Letos asi nějakého takového stálého parťáka úplně jsem neměl, to spíš loni jsem vždycky takhle měl nějaký své stálý koně. A jinak, na kterých koních se mi jezdí dobře, tak určitě domácí, co moje máma trénuje, tak ty hodně rád jezdím naše jakoby domácí. A byl třeba nějaký kuň takový, který tě překvapil, jakože milé? Tak určitě to bylo na tom evropském poháru jockeyů, kdy jsem nepočítal teda s ním vůbec, že se mi podaří takhle double. Například Velunka, že RK Freedom, spíš jsem jako čekal, že jsem měl vlastně takový koně, se kterýma můžu zabudovat, umístit se a ještě se to překonalo a dokázal jsem dvakrát rychle vyhrát. Můžu se zeptat, jestli ty máš problémy s váhou? No tak moji minimálku, loni jsem jezdil ještě 55, ale to už taky teď není úplně optimální, tak jsem si to navýšil o půl kila, že musím teda taky jako schazovat dost na každý dostihy a jinak pohodlně se mi jezdí jako i 57 kilo a jinak musím docela jako se omezovat hodně a běhat, sportovat, saunu a schazovat na těch 55,5. Ale jinak ještě to úplně není tak drastický, ale myslím, že nebudu jako dlouho ještě jezdit takhle nízkou váhu, že to budu muset postupem času navyšovat. Ty jsi nyní v Krapčicích. Kolik koní denně přibližně musíš odjezdit? Zhruba těch 5 koní každý den. Je nás teda tady menší počet lidí na koně, takže jich máme dost a vždycky to vychází na 5 koní. Adame, oba tvoje rodiče jsou od koní, maminka je trenérka a má pro koně cit. Jak ti to pomohlo v tvojí kariéře žokeje? Že dokážu se do nich cítit a co zrovna potřebuje a myslím, že spoustu těchto věcí jsem od nich získal a že mě to akorát prospívá i v mojí kariéře. Že jsem čerpal z jejich zkušeností. Všude žijí koně. A nyní opět zcela z jiného soudku. Madroño, Denny, Apavy, Remy, Desiree, Narvador. Tak to je správná šestka horsemana Miloslava Simandla, takového českého François Pignona. Velký rozhovor s Mílou i s titulní fotografií jsme přinesli v listopadovém magazínu Kůň. Jak se při neděli a v těchto dnech koně mají? Ptáme se Míly. Mají se asi, myslím, úplně superově, protože teď nelítají vlastně žádný mouchy, já je mám pořád venku, takže se mají tam vlastně přístřešky, takže můžou jak vlastně psenu, mají tam ještě spoustu trávy, takže se mají moc dobře a jsou velice spokojení, protože je tam jakoby na žádný moc velký akce, takže se oni mají spíše rádi jako takhle tu přírodu a to, že vlastně mají ten klid, takže si myslím, že jsou jakoby moc teď spokojený, no, v tuhletu dobu. A trošku jste se s nima dneska pocvičil? No, ano, dneska jsem vlastně trénoval. Trénuji tím způsobem, že je beru ven, já tam mám takovou pěknou velkou louku naproti přes silnici, takže je tam beru, že vlastně všechny třeba na procházku nebo na výšku vlastně a bez nějakého provazu, všechny takhle, jak jsou na volno, tak krásně vedle mě těplají a tím je vlastně, jak já tam mám jakoby rovný ty louky, takže můžu i trénovat, takže jakoby hodně cváláme a vlastně dopilováváme ty všechny ty cviky, co se týče jako v tom cvalu a takhle, abych na to měl takový pěkný prostranství a protože když třeba mám někde kolbiště, kde jsou malý, tak naopak se to musí víc propracovat, aby byly, že vlastně na velkým prostranství a
vlastně s těma koňma můžu daleko víc jakoby pracovat, když se s nima pracuje, než v malých kolbištích. Jaká byla pro vás tahle sezona? Kolika akcí jste se třeba měl účastnit a kolika jste se opravdu účastnil? Tady ta sezona zase určitě pro mě jako nebyla moc určitě dobrá, protože jsem se měl jakoby účastnit hodně akcí, jsem měl v Německu jako naplánovaných, měl jsem jít i do Itálie a do Rakouska a tady v Čechách hodně taky akce nějaký měly být. A nakonec teda vlastně jsem byl akorát dvakrát v Písku, jednou byla jarní přehlídka ještě hned na začátku března, pak to bylo vlastně v srpnu a potom byla vlastně jenom v září Lysá, takže určitě letos to bylo hodně málo, což jsem byl určitě já zklamaný, ale zase na druhou stranu zase jsem mohl teďko dopilovávat ty věty, co potřebuju, co ještě nejsou úplně doladěný podle mých představ. A myslím si, že tak do jara určitě mám co dělat, jako dosněvat těma koníkama doplánovat, takže ani na to nějak jakoby nespěchám. A jsme u novinek. V říjnu se po dvou letech v Nizozemí a jednom roce v Německu vrátila domů drezurní jezdkyně Barbora Marešová. Zastihli jsme ji plnou elánu a dobré nálady v pátek, když přejížděla z jedné stáje do druhé. To bude mít 25-letá drezurní jezdkyně nyní na denním pořádku. Jezdí totiž až 10 koní různých majitelů za den. A kromě domácí stáje v Klobukách na Kladensku musí zvládnout další areály. Domluvila se třeba na spolupráci s Hanou Vašáriovou nebo Miroslavem Denešem. Trénuje ale i skokovou jezdkyni Anu Aptovou. O její službě je zájem, ale není se čemu divit. 3 roky prožila ve špičkových drezurních stájích a načerpala tak mnoho cenných zkušeností. V sezóně 2021 se těší hlavně na svého vlastního koně, kterého nedávno zakoupila a je z něj nadšená. Jistě k tomuto impozantnímu vraníkovi přibydou další koně, s nimiž ji uvidíme na závodních obdélnicích. Druhou novinku přinášíme z jezdeckého centra z Duchovice, kde se formuje nový marketingový projekt, jak prozradila jeho manažerka Barbara Hasová. Mladá talentovaná juniorka Emma Sofia Španko bude v příští sezóně reprezentovat tým obchodní stáje Salesport Horses. Stáj produkuje koně vlastního chovu, zapsané především v holštínské a oldenburské plemenné knize. Na příští sezónu bude mít Emma k dispozici 6 koní, především z vlastního chovu této stáje pro juniorské soutěže. Zázemí stáje tvoří 3 jezdecké areály ve Zduchovicích, Semilech a Jablonci nad Nisou, čítající na 200 špičkových parkourových koní. Do týmu Salesport Horses dále patří kouč Ladislav Krulich. Skokovou přípravu budou mít na starosti Josef Lánský, Iva Holíková a Jakub Petrus. A o koně se budou starat Kristýna Mázdrová, Gabriela Břečková, Lucie Vlasová a Kateřina Švestková. Jak Barbara Hasová dodala, samozřejmostí bude i externí spolupráce s dalšími českými i zahraničními trenéry. Zahraničí českým pohledem. Opět se vydáváme za Čechy do zahraničí. Tentokrát si na nás našel čas Martin Řezníček. 29-letý skokový jezdec původem z Havířova jezdí v německé Nidě pro Tomase Lupa a díky svým výsledkům se dostal do reprezentačního B kádru. Je 6. nejlepším českým jezdcem ve světovém žebříčku. Nyní má k dispozici 11-12 koní, s nimiž i v těchto dnech závodí. Závody jsou momentálně jakoby dovolené jenom pro profesionální sportovce. To znamená, že pro ty, co se tím jakoby, jestli je to pro ně výdělečná činnost, tak ti můžou startovat na závody. Pro ostatní je veškerý amatérský sport zakázaný na dobu neurčitou. Na poslední závody jsem byl v Darmstadtu, tam vlastně všechny koně od mladších po starší skákali dobře, protože tam můžu být se všema spokojený. A jaké jsou další plány, to se nedá, to člověk neví. Tady se to všechno plánuje z týdnu na týden a nikdo moc neví, co bude nebo co nebude. Je to malá, takže v každé vnitřní prostory musí být rouška, ale tak to už je, jakoby, to se v Česku to taky, že ten měst taky všude
když člověk je kdekoliv ve vnitřní prostor, tak musí mít roušku a samozřejmě rozestupy a omezený, sam omezený počet koní na pracovišti. Na kolik? V hale může být 6, ale pak jsou, oni tam mají ještě dvoje venkovní pracoviště, takže to se rozmístí. Ale takhle to bylo i v létě, že vlastně v létě, když ty závody s tím začaly po té koroně, tak na pracovištích mohlo být maximálně 8 koní. A kam se vydali čeští jezdci závodit? Na vítězné vlně se veze Vladimír Pretera, kterému nevadila ani změna státu. Původně totiž měl jet do Rakouska, ale protože Ebreichsdorf zrušili, přesměroval se do Šamorína a i zde vyhrál. V sobotu 140 a v neděli přímo Grand Prix. Samozřejmě s Gangstrem třetí, respektive druhý, byl ještě s Klisnou Gliri. Ve Španělsku se v sobotu 21. rozběhla podzimní Sunshine Tour. Čeští jezdci Aleš Opatrný, Valentina Kuková a sestry Vítkovi mají na kontě již mnoho pěkných umístění. Anna Marie Vítek sedle poníka Matea Di Belle dokonce vítězství mezi velkými koňmi. Exkluzivní rozhovory pro server ikun.cz. Opravdu plodný týden, co se týká rozhovorů, měl server ikun. A zase, i když otázky jsou pro každého stejné, každý z jezdců může odpovědi pojmout po svém, což je kolikrát velmi zajímavé. Třeba v čem jezdci vidí posun anebo úspěch. Nemusí to být jen vlastní umístění nebo absolvované té, ale třeba větší porozumění s koněm. Jakuba Štěrbu potěšil výkon Varnese s Kamilem Papouškem v Poháru národů. Vladimíru Kozákovou naplňuje spolupráce s Jiřím Pecháčkem a Jaroslavem Jindrou. Iva Eizermanová popsala, jak stále pracuje na svém sedu. A ten malý Dan Pospěch z Děpoltovic dnes už skáče 150 a má angažmá ve sportovní stáji. Opět jsme zabrousili do světa všestrannosti a dozvěděli jsme se mnoho nového. Eliška Čarkovská změnila stáj, Kristýna Vávrová prodala stájovou jedničku, Lucie Příhodová má nového trenéra, Eliška Orctová si dala přestávku od velkých akcí. A kdo nejezdí, nepadá. Toto přísloví na vlastní kůži zakusil každý jezdec. Někdo s většími, někdo s menšími následky. Samozřejmě pozdravujeme Lucii Melmerovou a přejeme úspěšnou rehabilitaci, ale pády za sebou mají i další jezdci a jezdkyně. Dvě jezdkyně jsme vyspovídali. Adéle Hendrichové se již podařilo vrátit a stala se mistryní severočeské oblasti, i když ji poznáte podle airbagové vesty, kterou zatím nosí. A Tereza Markusková by se po roční pauze také ráda vrátila, ovšem zatím jí chybí vhodní koně. Ikun.cz je ale místem i pro ponyjezdce. Zblízka jsme představili Viktorii Mačatovou z jezdeckého klubu Hřebčína Suchá nebo Evu Rotovou ze dvora Hofmeister. Nezapomínáme ale ani na ošetřovatelky. Tentokrát dostala prostor Anna Jašková ze stáje Media Equestrian Team, která se již třetí rok stará o koně mladé jezdkyně Natálie Soukupové. A co nás čeká? V těchto dnech se již tvoří kalendář chovatelských soutěží kritéria mladých koní pro příští rok. Finále pro skoky by mělo být v Písku, pro drezuru na Hradišťku a pro všestrannost 10. až 12. září v Borové. Jak oznámila Asociace svazů chovatelů koní, hrozí jí, že bude muset požádat o krátkodobý úvěr. Na konci října totiž proběhlo zasedání předsednictva a na něm Blahoslav Políček informoval o průběhu žádostí a čerpání dotací prostřednictvím portálu Farmáře. Zmínil dvě negativa. Složitost prokazování nákladů u nenárokových dotací a delší časové prodlevy systému od doby podání žádosti do proplacení. Například zavedení plemenných knih, u kterých je žádáno čtvrtletně, asociace požádala na začátku července a peníze na účtu měla až na začátku října.
Z toho důvodu je značně nejisté proplácení nenárokových dotací, u kterých platí, že všechny náklady musí být uhrazeny a až poté je možné o dotaci požádat a doufat, že bude uhrazena. Přičemž neexistuje jistota, že bude pokryta ze 100%. Protože ale v tuto chvíli nemá asociace uhrazenu větší část ostatních nárokových dotací, nemá dostatek finančních prostředků na hrazení nenárokových a hrozí tak, že bude muset požádat o krátkodobý úvěr. Ani při třetím vydání našeho týdeníku jezdecká veřejnost netuší, jak dopadly dopingové případy Andrej Halíkové nebo Sáry Vingrálkové. Nebylo zveřejněno ani jméno nového oblastního sekretáře Prahy. Neví se, zda se budou moci převést finance, které České jezdecké federaci zbyly, do dalšího roku. Nebylo ani zveřejněno rozhodnutí disciplinární komise ve věci podezření na spáchání podvodu z kurzy oficiálních rozhodčích ČJF. A již dokonce sešlo i ze závazku, že všechny zápisy z výkonného výboru budou uveřejněny do jednoho týdne. A jak si lze přečíst na stránkách federace, omezený provoz sekretariátu pokračuje a jak nám bylo sděleno generálním sekretářem Jiřím Strejčkem, zákaz akcí byl prodloužen do 12. prosince. Přesto přeze všechno vám i vašim koním přejeme krásný i ten čtvrtý, poslední listopadový týden. A nezapomeňte sledovat i kuň.cz a budeme rádi, když podpoříte druhý ročník magazínu Kůň a stanete se jeho předplatitelem.